Ahoj, já jsem Steak a vítám vás u novýho videa. Před nedávnem jsme se tady dívali na 10 nejlepších povolání na světě. Pokud jste neviděli, je to v popisku, určitě se podívejte, ale teď se podíváme pěkně z opačného konce na ty nejhorší povolání, které vůbec na téhle planetě existují. Jako jednorázovky možná dobrá zkušenost, ale věřím, že každý den 20 let by se to fakt dělat nechtěli. Začneme zlehka. Ochutnavač zvířecího krmiva. Jídlo pro zvířata musí nějak chutnat a němá tvář nám bohužel neřekne, jestli je to dost posolený nebo se tam má přidat trošku papričky. Proto se i na tuhle práci musí zaměstnat nějaký člověk, který ochutná jednotlivý granule, řekne, co mu tam podle chuti chybí nebo co tam přebejvá, případně ochutná nějaký kočičí nebo psí konzervy. Uklízeč místa činu. Ano, být úplně obyčejný normální uklízeč je oproti tomuhle tomu procházka růžovou zahradou. Protože co pak na místě činu asi tak může zůstat? No, kromě rozmlácenýho majetku, trochu krve, tam můžou zůstat třeba nějaký lidský orgány nebo exkrementy, a to je hodně častý. No jo, jenže místo činu po odběru vzorku je nutno uvést do původního stavu a v tom momentě tam nastupuje tým uklízečů. V jednom díle si to dokonce zkusila i Marge Simpsonová. Očichávač pod paží. Pokud si myslíte, že vlétět autobusem nebo tramvají stojí za to, představte si, že byste každý den 8 hodin museli dělat tohle. Lidi s tímhle tím povoláním se používají nejčastěji v kosmetickém průmyslu, protože někdo přece musí testovat, jak fungují deodoranty nebo antiperspiranty. Takže se pěkně do lajny seřadí hodně spocených lidí, nastříká se jim něco do podpaží a pak přijdou čuchači, očuchají to a pak si to pěkně zapisují, co cítili a co by se mohlo vylepšit. Kontrolor kvality hnoje. Jelikož se hnoj dál zpracovává, tak musí být někdo, kdo chodí takhle po pastvě a sbírá takhle vzorečky hnoje a zvířecích exkrementů. Ale pokud si říkáte, že hrabat se ve zvířecích hovnech je to nejhorší práce, kterou můžete mít, ne. Je tu totiž ještě horší. Čistič odpadních trubek. Jo, zlatý zvířata. Ale vemte si, že se musíte přehrabovat v těch lidských. Jo, i když se každý rok tvoří úplně nový mobily s úplně novýma technologiema, tak zatím nikdo nevymyslel nic, jak by mohl nahradit v kanálech člověka. Věřím, že západní Evropa nebo Česká republika jsou relativně v pohodě, ale vemte si, kdybyste měli čistit kanalizaci někde uprostřed Afriky nebo třeba v Indii. Jo, teď budou prázdniny, takže vás s tím už otravovat nebudu, ale děti, koukejte se pořádně učit, nebo budete mít špatný známky a dělat tohle. A nebo youtubera. Odstraňovat těl mrtvých zvířat. Jo, když jedete mimo město, třeba skrze nějaký vesnice, tak se dost často stává, že prostě projíždíte a na silnici se opaluje kočička. Nebo půlka ježička. Ale někdo tyhle ty zvířátka musí odstraňovat. Jedna statistika říká, že v USA je každoročně na silnicích zabito 1,5 milionu živočichů. No a ty je potřeba rychle uklidit ze silnice. Vědci zkoumající komáří štípnutí. Ne vždycky, když se řekne američtí věci, zjistili, jste subjekt, na kterým se zkoumá vliv krásných vyvinutých mulatek na mužskou sexuální výdrž a následnou ejakulaci. I když tenhle projekt by nemusel být špatný. No, každopádně existují projekty, kde jste jako vědec nucený k tomu, aby vás každý den pobodali komáři a vy pak zkoumali to bodnutí na vliv lidského organismu. Odběratel zvířecího spermatu. Jo, někdy je potřeba těm zvířecím samečkům trošku pomoct, když jsou takový nesmělí a nechtějí se zamilovat do samičky. Takže pak musí přijít na řadu lidi, kteří prostě to sperma z těch zvířat musí nějak dostat. Nejlépe tím, že ty zvířata vzrušejí. Ale vemte si, kdybyste nějaký to deci měli dostat ze vzrušeného slona. To je docela nebezpečná práce. Balzamovač mrtvol. V Česku to není tak běžný, ale třeba v zahraničí se stává, že když je pohřeb, tak je rakev otevřená, aby se příbuzní mohli s tím člověkem rozloučit tváří v tvář. No jo, ale co když ten člověk umřel a jeho tělo úplně nevypadalo tak, jak mělo? Tak právě musí přijít na řadu balzamovači mrtvol. Ty tu mrtvolu musí upravit tak, aby vypadala téměř, že jakoby jenom usnula. Uklízeč přenosných toalet. Teď se nebudeme bavit o kanalizaci, ale možná o něčem ještě horším. Určitě si tohle dokážete představit, pokud jste byli někdy ubytovaný ve stanovém městečku na vícedenním festivalu. Jo? Ty tojtojky se nevyprázdnějí zázrakem sami. Navíc se to ani nedá nikde vypustit. Prostě musí přijít člověk s takovou velkou rourou a normálně na férovku to přes to prkínko vysát. A věřte mi, to, co jsem viděl třeba loni na pár festivalech, to jako mi stačilo ze dveří, natož abych se v tom hrabal. No, to bylo 10 hrozných povolání, ale teďka si zabrousíme jen tak jako rychle, svižně na další povolání, který věřím, že byste taky nechtěli dělat. Barvič Robertku.
někdo to prostě udělat musí. Krmič diví zvěře, kde se každý den bojíte o svůj život. Zvířecí pečovatel. Může se to sice na první pohled zdát jako pohodička, když pracujete na statku, ale co asi budete dělat, až se vám ucpe stádo ovcí. Takový ty lidi, kteří chodí na ulici v kostýmu. Tak jo, já vám děkuju, že jste se podívali na tohle video. Do komentářů mi určitě napište, jaký jsou podle vás nejhorší povolání na světě. Třeba si pak uděláme i druhý díl. Jak jsem říkal, určitě se mrkněte na nejlepší povolání na světě a na nějaký další videjko. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Tričko mám ze serveru Meatfly, odkaz je v popisku videa. Ahoj.